Zdravím lidi a vítejte na kanále, kde se nepřirozeně nasaduju a čím by ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o té rakovině internetu. O Minions, nebo jak se česky řekne, Mimoněch. Jasně, začalo to celkem nevinně, ale teď ty kurvy jsou úplně všude. Ale říkáte si, vaše vlády vám lžou. Říkají nám terorista. Ale jsme to snad my, kdo vás okrádá o vaši svobodu? Ne. Nejsou to ani oni. Vy ji dobrovolně odevzdáváte. Dobrovolně odevzdáváte za iluzi svobody, možná za iluzi bohatství, nebo za iluzi štěstí, kterého nikdy nedosáhnete. Svět, který jste pomáhali vybudovat, se teď otočil proti vám a vy jen koukáte přes okna svých mobilních telefonů na to, jak se z vašich životů stávají trosky. Ale jste oběti, nebo jste svými vlastními gaty. Jednotky Rainbow Six se nás pokouší zastavit, ale jsou v tom stejně úspěšní jako ty vlády, které následují a které následujete i vy. Chvástají se úspěšným zničením bomby, kterou jsme zanechali v reloadu, ale neuvědomili si, že tahle bomba nebyla jediná. Takže když byli na jednom místě, nebyli na těch ostatních. A teď je to na vás. Přidejte se k nám. Přidejte se k White Mask. A zničme společně naše společné nepřátelé. V mnoha soutěžích můžete vyhrát hodnotné ceny, ale tohle je soutěž života. Zde můžete vyhrát svoji svobodu. Následujte QR kódy. Ta holka už ty vidle nikdy nepoužila. Takže doufám, že to dostatečně vysvětluje, proč mě to sere. Takže tohle bylo asi tak všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Samozřejmě v komentářích mi můžete nechat vaše názory, ty nejlepší, nejkrásnější a nejminionštější budou na konci příštího videa. Zatím se mějte a čau.